Dobrý den, tady Jan a Jana. Zdravíme vás opět z Kladna s novinkami a dnes se budeme věnovat královně květin růži. Ahoj, já jsem si pro tebe, Jani, dneska připravil celou novou řadu, kterou máme tady v parfumerii, a to je řada s bulharskou růží. Mm-hmm. Je to krásná vůně, příjemná. Když jsme to měli na zkoušku, tak jsme z toho byli unešený. A tohle to je celá řada, kterou v podstatě tady teď, v tuto chvíli máme. Mm-hmm. Růže a její hydroláty se používají hodně kosmetických přípravcích. A já osobně za sebe musím říct, že je to jedna z mojich nejoblíbenějších složek a nikdy nechybí v mojí večerní rutině. Tak se na to podíváme, co tady máme. Tak já bych začal tady sprchovým gelem s vodou z růže. Mm-hmm. Je to ta bulharská. Krásně hydratuje, je příjemný. Takže si čuchnu. Určitě. Je to opravdu krásná přírodní vůně. Přesně jak ta růže voní, tak voní prostě ten gel. Opravdu. Potom ze stejné linie tady máme mýdlo na ruce, tekuté. Dále jsou zde pevná mýdla, tuhá mýdla, z čehož první je s růžovou vodou a další dvě jsou s oleji z bulharské růže a arganovým olejem, čímže tady to černý má ještě navíc změkčovací funkci, má tam navíc změkčovací látky. Uh-huh. Použil bys třeba i na obličej některé z těch mýdel? Určitě bych použil všechny tři. Uh-huh. Dají se používat, od toho vlastně mýdla jsou. Já naopak nejsem zastánce těch tekutých mýdel používat na obličej. A mně spíš přijde, že tekutá mýdla jsou dělána tady ty na ruce. Když je někdo použije na obličej nebo na vlasy, tak spíš tu špínu zamejvá dovnitř té pleti. Takže na to manuální a mechanické ošetření té pleti je lepší použít tady to pevné mýdlo. A asi lepší s tím olejem, protože nebude tolik vysušovat, co myslíš? Určitě. Já beru tady to s tou růžovou vodou, že je spíš příjemný třeba po ránu a s tím olejem bych používal třeba i večer. Mm-hmm, určitě. A teď tady máme dva krémy. Ano. Jeden je předpokládám denní a jeden je noční. Ano, správně. Je to denní krém a noční krém znovu s růžovou vodou. Je lehoučkej, krásně se střebává. Mm-hmm. Dále k němu tady jsou ještě dva krémy na ruce. Čehož jeden je s růžovou vodou a druhý je znovu s oleji, čili s tím olejem z růže bulharské a arganovým olejem. Krásně změkčují ty ruce. Úplně budeš je mít jak dětskou prdelku a ještě krásně voní. A znovu bych používal ten s růžovou vodou na takový to běžný denní mazání. Protože když použijeme ten z oleje, tak můžeme mít pocit trošku mastných rukou. Mm-hmm. I když se krásně střebá, tak ale přece jenom některým lidem ten pocit je nepříjemný. Takže když dělají lidi třeba za pokladnou s bankovkama, tak bych jim určitě doporučil spíš tento a večer bych aplikoval s oleji. Mm-hmm, to je protože to je pro regeneraci v podstatě. Určitě. A tady to je na osvěžení víc přes ten den. A potom nám dodala firma i krásné dárkové kazety, větší a menší. V téhle té první kazetce je balzám na tělo, čili tělový krém. Potom je tu mýdlo a krém na ruce, jsou to ty s růžovou vodou. A v té menší sadě tam je sprchový gel, mýdlo a denní krém. Uh-huh. Čili tady je zase ten denní krém vyšší. Tady je to klasická, co znáš, krémy v kelínku. Klasický kelímek. Krása. A se chtěla něco zeptat. A možná se chtěla zeptat i na cenu. Přesně to jsem chtěla říct. Budeme zmiňovat tu cenu, protože ta cena mě teda opravdu dostává. Jak je nízká teda, musím říct. Já si myslím, že v tomhle případě se dá říct, že za málo peněz hodně muziky a opravdu vysoká kvalita, protože i známí, co jsme
měli ty testovací sady, tak si to velice chválili. Mm-hmm. Já vím, že jsou na trhu třeba nějaké ty hydroláty, právě té růže, a ty ceny jsou opravdu někdy hodně vysoké. Já osobně třeba mám takovou pleťovou vodu, která stála 250 korun 100 ml. A teď si to musíme porovnat s tím, co tady mají Janoutovi, protože to je opravdu bomba. Tak řekni, tak jako zhruba, jako třeba kolik stojí ten krém? Ten krém stojí 105 korun, mm-hmm. jak ten denní, tak ten noční. Mm-hmm. Takže si myslím, že se dá říci, že za tu mililitráž, která tam je 50 ml, tak je to naprosto standardní mililitráž krému a za pěknou cenu. To jo. A když se tady to koukám teď na ty dárkové balíčky, tak ty jsou taky za naprosto úžasné ceny. Tenhle ten velký stojí 158 korun. To je krásný dárek a určitě tím uděláte radost třeba mámě. I když třeba nemáte prachy, tak tohle jako si může dovolit fakt každý. To si může dovolit snad, na to si i školák může ušetřit. Tak jo, tak děkujeme moc. Děkujeme moc a mějte se moc krásně a budeme se těšit zase příště u dalších novinek. Tady od nás Skladna. Ahoj! Ahoj!